jamosných, když se sklání nad ubožákem, aby mu dali almužnu, kterého předtím obrali o poslední kabát. Ne, bratře. Do našeho boje nemůžeš. Pro tebe stejně jako pro mě platí jen ty nejzaší extrémy. Ano. Jsou to tak extrémy. Tak ten můj se naprosto rysí. A to dnes. Taky tému mrtvolnému pochu. Já pravdu činnost. Proti tému lamentování. Já volám pohůli. Protože pracuji na tom, abych změnil svět. Protože člověk může změnit svět. Vytáhnout sám sebe z bahna nesvobody. A on je všecko. Všecko. Novýma. Svobodnýma očima. Co mi to říkáš? Co mi to říkáš? Komu chceš vnutit ty svoje příšerné názory? Viděl jsi někdy ten svět, o kterém pořád mluvíš na vlastní oči? Ucítil jsi snad někdy jeho opravdový pach? A nebo jsi zakován do své vany, že meteš svoje krasoslovění proti stěnám svého vězení jako hnůj? Dobře, Marate. Dobře se dívej. Já ti teď ukážu, kdo je to ten tvůj člověk.